Čauky guys, vítejte u mého nového videa a tohleto je vlastně part 2 pokračování, kdy odpovídám na otázky, kterým jsem se vždycky stranila, na které jsem nějakým způsobem odpovídat nechtěla. V minulém videu, nebo respektive v partu 1, jsme rozebrali dvě oblasti a dneska si rozebereme další dvě, které se týkají osobního rozvoje a nějakého společenského života neboli kariéry. Na začátek samozřejmě nesmím zapomenout, pokud se vám moje tvorba líbí, nezapomeňte dát like, odběr anebo nějaký krásný komentář, nebo vlastně sdílejte prostě svoje názory, svoje myšlenky během toho videa, když vás něco napadne, tak si to stopněte a napište mi nějaký ten komentář, já se na to snažím odpovídat, takže budu moc ráda, když vlastně budeme spolu takhle komunikovat. A my se teda vrhneme na další oblast, kterou je kariéra a osobní rozvoj. Jako první tady mám teda otázku, co mě vlastně dokáže motivovat, když se cítím vlastně špatně nebo když se mi věci zdají být beznadějné. Upřímně, já si myslím, že mám dost silnou motivaci, ale k motivaci samozřejmě patří i disciplína. Když to opět vlastně spojím s tím fitkem, s tím příkladem, což je vlastně příklad, na který se mi fakt všechno nejlíp asi ukazuje různé ty situace, tak vlastně s tím fitkem ta disciplína, tu mám prostě už zajetou. To i když se mi nechce, tak jdu, protože vím, už je to součást mého života a jdu tam do toho fitka, i když se mi nechce. Ale co vlastně dělám pro to, abych se nějakým způsobem namotivovala, když například s čím se vám svěřím, je, že vlastně někdy fakt jsou dny, kdy se mi absolutně třeba nechcou točit videa a nemám k tomu žádnou motivaci. Dám příklad třeba TikTok, jo. TikTok je prostě platforma, na které já nic osobně nevydělávám. Nevydělala mi TikTok ani korunu. Samozřejmě jsem si TikTokem vlastně vybudovala celou nějakou svoji osobnost, protože ten TikTok je prostě za mě jenom na to zviditelnění. Instagram je hodně těžký, což si myslím vlastně na to nějakým způsobem uspět na tom Instagramu nebo si tam vybudovat nějaké ty čísla je o hodně těžší. Když se podíváte třeba na různé influencery, kteří mají na TikToku 800 tisíc sledujících, tak na Instagramu mají 300 tisíc. Prostě ten TikTok je o tom, že tam se fakt jako zviditelníte, ale na tom Instagramu už je takové víc osobnější a je to tam takové těžší. Takže když mi se třeba nechcou fakt točit videa na TikTok, tak si řeknu, že jdu, protože je to věc, která vlastně mě pomohla k tomu, abych se mohla zviditelnit nějakým způsobem a abych mohla prostě s váma komunikovat a sdílet vám nějaké své myšlenky a názory. Co je hodně super, hodně lidí si vytváří takzvanou vision board, je to prostě taková nástěnka, můžete si to udělat jak třeba na nějaký plakát, na nějaký papír nebo jako tabletu do mobilu třeba, tak vlastně je to o tom, že si stáhnete třeba nějaké fotky, na kterých budou cíle třeba na rok. Můžete si to samozřejmě udělat podle sebe, můžete to dát třeba na půl roku, na měsíc, nejčastěji si myslím, že to teda dělá na rok, kdy si vlastně stáhnete třeba z Pinterestu nějaké fotky nějakých vašich cílů. Třeba kdybych chtěla si koupit, co já vím, iPhone 15 na konci tohle roku, tak si tam prostě dám tu fotku toho iPhoneu a vždycky, když nemáte motivaci, tak se podíváte na tu vaši vision board a uvidíte tam prostě ten iPhone a řekněte si, že ho prostě chcete, tak to začnete dělat, namotivuje vás to a prostě si zatím půjdete, abyste toho dosáhli. A vlastně, co mi tak napadá, je, že vlastně vy, když děláte nějakou tu věc, tak vždycky máte v hlavě ten důvod, proč to děláte. Vždycky tam je nějaké to proč. Děláte to za nějakým účelem, nebo abyste něčeho dosáhli, jo? Vždycky tam je nějaký ten cíl. Takže když se vám něco nechce, tak si řekněte, že chcete dosáhnout ten cíl a prostě jděte. Tím si taky budujete i tu disciplínu. Samozřejmě o té motivaci by se tady dalo strašně moc jakoby vysvětlovat, dalo by se o tom hodně jako mluvit, ale nechci opět, aby tohleto video mělo nějak strašně moc minut, aby vás to zase neunudilo k smrti, takže jdeme na další otázku. Další otázkou je, jaký vliv měl vlastně ten kariérní život na můj osobní život. Což znamená vlastně, jestli mě to nějakým způsobem ovlivňuje to, že třeba vystupuji na sociálních sítích. Tak nedá se říct, že mě to nějakým způsobem neovlivňuje. Ovlivňuje mě to celkem hodně. Když jsem začínala točit, tak jsem se samozřejmě bála toho, jak na to budou reagovat ostatní lidi, třeba vlastně v mém osobním životě, že si budou na mě ukazovat, budou si na mě říkat, že ona točí takové videa, ona točí tohle a tohle. Tohle byla celkem věc, nad kterou jsem fakt hodně přemýšlela, ale když už jsem se na to točení dala, tak prostě jsem to nějakým způsobem přestala vnímat. Je to
věc, která mě baví, kterou chci dělat, která mě naplňuje a vidím nějaké ty výsledky z toho. Takže tady tyhle ty věci a keci, to už absolutně pouštím jako mimo mě. Další věc, jak vlastně ta kariéra, nebo já bych tomu asi neříkala kariéru, protože si myslím, že jako něco velkého úplně, to jsem fakt jako nedosáhla, jako co, mám nějaké číslo na sociální síti a to je všechno, jinak jsem úplně normální člověk, takže bych to nevnímala tak, jakože nějaká kariéra, že jsem dosáhla něco strašně velkého, to určitě ne, ale nějakým způsobem to vždycky ten můj život ovlivní, například, čeho jsem si všimla, že třeba když jdu jen tady, jo, když jsem se přestěhovala do té Prahy, tak já jdu třeba do Albertu a už mě třeba zastaví jakoby třeba dvě, tři holky nebo nějaká skupinka holek a chcou se mnou fotku, což jakoby je strašně hezké na jednu stranu, ale někdy vás to fakt ovlivňuje, třeba i když jdu sítka a tam je strašně moc lidí, nebo té věkovky, která mě sleduje, tak já automaticky prostě jdu a sklopím tu hlavu, aby se na mě třeba nedívali, protože může, vždycky vás někdo může poznat a to úplně není třeba příjemné, když za váma doběhne jakoby skupinka 10 holek, to určitě ne. Jako já jsem strašně ráda, když se mnou přijdete, to jo, ale třeba když to zase dám do té situace, tak když třeba jdem na nějaký oběd, jo, ať už třeba s rodinou nebo s přítelem a potom tam přijde prostě hromada lidí nebo se na vás takhle jenom dívají, to samé, když jsem třeba ve fitku a jsou tam lidi, kteří se na mě úplně takhle dívají, tak to jako, to jakoby jsem taky normální člověk, jo, to, že točím nějaké videa na TikTok, to neznamená, že by se na mě měl prostě takhle dívat 24/7, jo. Takže to je věc, která mě v osobním životě hodně ovlivňuje, což vlastně znamená ta svoboda, jo, nemáte takovou velkou svobodu, jakou byste měli, kdybyste nebyli známější. Co bys poradila někomu, kdo chce začít dělat to, co ty? Tak určitě, co bych mu poradila, je začít. To je to nejdůležitější, prostě začít hned, když vás něco napadne, jděte si zatím, určitě si nějaké cíle, nebo když chcete něco natočit na TikTok, bojte se, nebo vydat nějaké video, nebojte se okolí, co vám řekne okolí, neřešte to, absolutně to neřešte. Prostě tak to bylo i se mnou, také jsem se hrozně bála. Pak jsem vydala jedno video a prostě bum, mělo to strašně moc čísel. Tak jsem si řekla, že zkusím další vydat a potom další a další, až se z toho vlastně stala taková rutina, že jsem každý den vydávala video, točila a začala mě to hrozně bavit. A teď vidíte například, jak jsem se za ten rok, nebo já už natáčím třeba 2 roky, možná už to budou skoro 3, myslím si, že 2, tak za ty 2 roky si myslím, že jsem fakt jako dokázala toho hrozně moc. Kdybych začala třeba ve 14, já teď upřímně lituju toho, že jsem třeba nezačala dříve, protože kdybych začala dříve, tak teď už jsem třeba v pozici, kdy samozřejmě nemusím jít do práce, jo, a takhle, ale ještě mi to třeba nevydělává tolik na to, abych si mohla říct, jo, tak nebudu chodit do práce, tam si koupím tohle, tam si koupím tohle, to vůbec, já prostě do práce chodím každý den a natočení mám teď třeba jenom víkendy a občas čas, když prostě nepracuju nebo jsou nějaké prázdniny, svátky a takhle, tak tenhle ten čas věnuju točení, takže pokud chcete začít točit nebo dělat i třeba nějaké jiné věci, jako už třeba na YouTube, nemusí to být jenom TikTok, ale pokud se chcete hlavně zviditelnit, tak si myslím, že vlastně to nejhlavnější začít asi na ten TikTok, protože já si myslím, že ten TikTok je prostě to, že tam se zviditelníte, jo. Tam jde to video strašně rychle virální, tam natočíte všelijakou blbost, když to takhle řeknu, a už hned máte třeba 100 000 jako zhlédnutí, to je jakože extrémní. Takže když se chcete zviditelnit a začít si nějakou tu kariéru, tak já jsem začala na TikToku. Pokud vy nechcete TikTok, tak si myslím, že Instagram není zas tak jednoduchý. Tím, že já jsem začala na ten TikTok, tak potom jsem to začala vlastně propojovat s Instagramem a tam jsem to hodně nazbírala taky. A taky, co je důležité, to je jedna věc. Já jsem teda začala tím, že jsem točila prostě takové ty videa, kdy prostě otevíráte pusu na písničku a takhle, jo. To mě teda jakoby, jo, bylo to součást mojí cesty a dostalo mě to fakt jakože na velké čísla, ale teďkom už jsem došla do té fáze, když třeba jsem si minule uvědomila, kdy jsem měla vlastně v tramvaji, jsem si řekla, že prostě je mi 18, že bych měla jako začít točit něco, co prostě těm lidem něco dá, ne, že tam budu stát a otevírat prostě pusu na písničku. Na nějaké to, aby si prostě lidi mě všimli, tak to si řeknu, jo, tak to možná půjde, ale potom, když už si něco vybudujete, tak teďkom už prostě ty čísla nerostou tak, jak rostly. Hlavní je vymyslet třeba něco, co ještě na té české scéně není, jo. Já si myslím, že já teďkom sdělím hodně svoje názory tím, že například točím videa o gynekologovi, girl talk a menstruace a jsem prostě k vám taková hrozně upřímná a mluvím otevřeně. A myslím si, že to je zrovna to, co tady na české scéně dělá prostě málo lidí. Kdo jenom tak přijde a natočí video
tak, u gynekologa, jak to chodí takhle, nikdo vám to neřekne, všichni se za to stydí, nebo jim to je prostě nepříjemné o tom mluvit, jo, že to je třeba něco trapného. Já si myslím, že to jako je normální věc, může to pomoct strašně moc lidem. Vemte si, co bych já dala za to, kdybych prostě měla jít k tomu gynekologovi poprvé a kdybych viděla to video, tak prostě mám hned jako nějaký lepší pocit, už se tak zase nebojím. A chtěla bych v ní prostě pokračovat, ne už točit takové ty jako videa, nějaká písnička, TikTok, no to už jakoby upřímně to už, co bych řekla, přiznám se, bylo to cringe prostě, ale byla to součást mojí cesty, takže já to jakoby nebudu mazat ty videa, ale myslím si, že, nebo říkám vám, že takovéhle videa už pravděpodobně u mě na TikToku moc neuvidíte, protože já jsem spíš taková, bývala jsem taková, že jo, srandičky, videa, cringe a takhle, ale já chci, abyste mě poznali z té lidské stránky, z té osobní stránky, fakt jaká v realitě jsem. To je prostě za mě to nejlepší. Poslední otázka tady z téhleté oblasti kariéra a prostě sociální sítě je, jak se vyrovnávám s kritikou, s prostě špatnýma komentářema nebo s nějakým odmítnutím v profesním životě. Upřímně, co já si říkám, že prostě hater je váš největší fanoušek. Když mě se třeba někdo nelíbí na TikToku, nelíbí se mi jeho videa, nelíbí se mi jeho vystupování, v životě jsem nevzala ten mobil do ruky a nenapsala mu tam komentář, že třeba jdi do prdele, jo. V životě jsem to nenapsala, tady tyhle ty věci. A ti lidi, kteří tohle to dělají za mě, prostě vám buď závidí, nebo chcou být jako vy. To je jedna věc. Samozřejmě na začátku byly hodně narážky, někdy to je i těžké, ale tím, že jsem se vydala na tuhle tu cestu, tak jsem s tím měla počítat. A já s tím počítám. Teďkom už se mnou to nic nedělá, jo? Někdo mi tam napíše jako přeju ti smrt. Jaký člověk tohle to může napsat? Nechápu, já bych to třeba v životě neudělala. Co prostě toho člověka donutí to, když vezme ten mobil a napíše vám něco takhle hnusného, jakoby co on si musel v tom životě zažít, že tohle to dokáže vypustit z pusy. Každopádně mě už prostě hate komentáře nic nedělají, já když to vidím, neřeším to, prostě jsou to lidi jenom přes internet. V životě vás neviděli, v životě s váma nemluvili, absolutně neví, jaký jste. A usuzujou na základě třeba 5-sekundového videa, jo. Takže pokud taky děláte na sociálních sítích nebo chcete začít, počítejte s tím, že ty hate komentáře tam budou. Ale úplně to vypustit z hlavy, uvědomit si, že to prostě nejsou normální lidi, jsou to lidi, kteří vám závidí, takže vás to ještě více namotivuje, třeba jako mě. Asi očividně něco dělám dobře, když tě prostě tak strašně zajímá můj život. To samé vlastně, setkala jsem se taky s tím, kdy mě prostě lidi pomlouvali, jo? A slyšela jsem to, viděla jsem to, nebo to dělají úplně přede mnou. A já si jako říkám, je tohle to normální, je tohle zapotřebí? Oni vám hodí unfollow, nesledujou vás, strašně o vás mluví za zády, ale potom já se podívám jenom na ten vlastně příběh do výběru a na každém storyčku je, že viděl prostě to storyčko. Já doufám, že ti lidi, prostě, kteří to dělají, tak tohleto video vidí a uvědomujou si to, že já to vidím, že ty to vidíš, ty storyčka, takže asi ti ležím v hlavě, asi tě očividně zajímá můj život, když prostě tak mě hejtíš, tak mě pomlouváš a potom jenom vidím, jak na každém storyčku prostě si. Poslední oblast jsou teda vztahy s ostatními a nějaký vlastně společenský život, vztahy mezi lidmi a takhle. První otázka je, jestli mám nějakou zkušenost, která mě vlastně navždy změnila, co se týká vlastně v důvěře k lidem. No tak samozřejmě jsem měla nějaké přátelství, které prostě někdy skončilo a skončilo prostě něčí chybou, ať už třeba tou nedůvěrou, nebo se tam něco stalo a samozřejmě jsem se s tím setkala, nebudu to zmiňovat. Od té doby si hodně hlídám, koho si prostě pouštím k tělu. Samozřejmě, co musím říct, nikdy neříkejte někomu všechno, jo? To je to nejhorší. Když třeba máte fakt nějakého nejlepšího kamaráda nebo kamarádku, já si myslím, že i tomu nejlepšímu kamarádovi se nedá prostě na 100% věřit. Nikdy nevěřte nikomu na 100% jenom sami sobě, protože fakt hodně situací se stalo, kdy strašně ti nejlepší kamarádi byli úplně ti nejlepší, ale pak se z nich vyklubalo to, co prostě nikdo nečekal. Samozřejmě díky těmhle věcem si potom uvědomíte to, co se stalo, a prostě něco vám to do toho života zase dá, nějak se ponaučíte a budete už příště vědět.
A poslední otázka z téhleté sekce je, jak si vlastně vybírám lidi, kterým budu fakt důvěřovat, kterým něco řeknu. Upřímně, já moc těchto lidí nemám, jo. Já nemám prostě žádnou kamarádku, nemám žádné kamarády. Hodně z vás si myslí, že třeba my influenceři nebo prostě lidi, kteří vystupujeme na sociálních sítích, máme strašně moc jako kamarádů a takhle. Já jsem za život měla jednu nejlepší kamarádku, která mě teda zklamala a od té doby už se spolu nebavíme. Takže to je taková věc, která mě jakoby poznamenala doteď. I když jsem chodila třeba na střední, nebo na té základce jsem měla tu jednu nejlepší kamošku, ale na těch středních, což jsem třeba vystřídala dvě ze střední, jelikož jsem přestoupila, tak ten kolektiv byl pokaždé, ale fakt pokaždé úplně na nic. Jakoby tam prostě byli lidi, kteří jsou mentálně úplně jinde než já, jo. Mně přijde, že oni řeší strašné blbosti, chovají se upřímně jak děti, jo, někdy, ale mně přijde, že já už mám tu hlavu nastavenou nějak tak, že prostě fakt mám disciplínu, chodím cvičit, fakt starám se o svůj život, starám se o sebe, ale jediné, co oni řešili, je, na jakou akci půjdou v pátek, jako kde se opijou, jo. To je prostě věc, která absolutně, kterou já jsem neřešila tím, že já vůbec nepiju a nic. Takové lidi prostě já ve svém životě nepotřebuju. Takže, a to je většina takových lidí. Takže to je asi to, co bych k tomu řekla. A právě, že většina lidí je teď takových, takže já ani nějakým způsobem prostě si nehledám kamarády. Ne, že jsem introvert, já jsem hodně extrovert. Když jsem prostě se správnýma lidma, tak jsem hodně extrovert. Ale tím, že já jsem fakt nikdy nepoznala, nebo jednou jsem prostě poznala tu moje nejlepší kámošku, která prostě, se kterou, to byla prostě kopie mě, jo? To byla kopie mě, ale mě prostě staly se určité věci a od té doby už se nebavíme a od té doby si prostě nikoho jiného nehledám. Stačím si prostě já a vy, protože vy, kteří mě podporujete i takhle jenom přes ty sociální sítě, tak prostě já vás vnímám jako prostě své kamarády, že i když třeba mi něco je, spousta z vás mě třeba psalo, když jsem natočila video o anorexii nebo takhle, že mi fandíte, že z toho dostanu a takhle, což to bylo pro mě jako něco, co prostě v životě jsem nezažila. A tohle mi třeba dodává tu energii, já nepotřebuju žádnou fyzickou kamarádku, já si stačím sama a mám tady prostě přítele, který je takový můj nejlepší kamarád, který je vlastně ta druhá kopie mě. Takže to jste se zase dozvěděli něco nového o mně. Doufám, že se vám tohleto video líbilo a my se zase vidíme u nějakého jiného videjka. Takže pa pa.